Minulý rok jsme dojeli na kole do Maďarska. Naše putování trvalo 9 dnů, během kterých jsme ujeli přes 570 km. Cesta ale byla pohodová, jeli jsme po rovince, v nížinách podél řek a za den jsme průměrně neujeli víc než 65 km. To je sice krásný, ale letos už to bohužel tak lehký nebude. Vyrážíme totiž ne na hranice Slovenska s Maďarskem, ale někam o trošku dál, do Benátek. Čeká nás cesta dlouhá skoro 900 km. Máme na ní však pouhých 10 dnů, takže makáme, co nám jen síly stačí. Jízda v noci se stává samozřejmostí a dojezdy před 10. večer jsou spíš výjimkou. V cestě nám navíc stojí Alpy, které nám berou poslední zbytky sil. Šílený. Extrémní stoupání však není to jediný, co nám dělá problém. Přes noc je totiž tak neskutečná zima, že se nedá ani pořádně spát. Snad neumrznem, že jo? Máme každý 2 až 4 vrstvy. Se klepu zimu. Problémy nám dělá i nevyzpytatelný horský počasí. Teďka nám jde regulárně možná i o život, protože tam jsou plasky jak hovado. Padají kroupy, vidíte to? Vidíte to, co tady padá? A do toho všeho jeden defekt střídá další. Tak nám právě vypadla matička z nosiče. Adam píchl kolo. Další prasklá duše. Bude to náročný. Sami začínáme pochybovat a říkáme si, jestli jsme náhodou náš plán trošku nepřepískli. Šimone, víš, jak říkal, že v Alpách je proměnlivý počasí. To si děláš srandu. Ach jo, dál už nejedem, dál už fakt nejedem.